Děkuji, tímto se dostáváme k bodu 3. Hned nikdo již nemá připomínek do zápisu. V bodě 3 máme volbu skrutátorů. Za skrutátorky navrhuji pracovnice organizačního oddělení kanceláře starosty paní Hanu Brendlovou a Jitku Volkovou. Prosím, připravte hlasování. Hlasování číslo 7, pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, všichni hlasovali. Tudíž dostáváme se k dalšímu bodu a to je volby návrhového výboru. Prosím předsedy klubu o návrh členů návrhového výboru. Farmačka, Farmačka. 11, navrhuje pana doktora Kuchaře za 11. Ano, děkuji. Pan Mareš? Klub TOP 09 navrhuje Jana Stárka. Děkuji. Pan Jirava? Klub ANO navrhuje paní doktorku Jiřábkovou. Děkuji. Připravte hlasování, prosím. Hlasování číslo 8, pro 33, proti 1, nikdo se nezdržel a hlasovali všichni. Prosím ještě o jedno hlasování a prosím předsedy klubu o navržení ověřovatelů usnesení zápisu dnešního zastupitelstva. Pan Farmačka. Farmačka Pep 11, za ověřovatele zápisu navrhujeme pány Dohnala a Horníka. Děkuji. Děkuji. Prosím, připravte hlasování. Děkuji. Hlasování číslo 9, pro 28, nikdo proti, dva se zdrželi, nehlasovali 4. To znamená, že bod 3 máme projednán a prosím krátkou přestávku na přestěhování členů návrhu.